skutečně závažných výzvách pro evropskou společnost. V řadě z nich máme společný postoj. Je jasné, že situace v našich zemích vyžaduje silnou sociálně demokratickou perspektivu, která bude schopná porazit populistické a krajně pravicové destruktivní síly. Naše společná evropská budoucnost je nyní otevřena. Rozhodnutí občanů Velké Británie, že opustí Evropskou unii, znamená zásadní předěl v našem směřování. Až donedávna platilo, že se Evropská unie s postupem času stále rozšiřuje a že zvyšuje životní úroveň svých občanů. Životní úroveň lidí ale začala během hospodářské krize stagnovat. Řada lidí přišla o své jistoty a přišli také velmi často o naději na sociální vzestup. Výsledkem, který kolem sebe až příliš často vidíme, je frustrace a je taky pocit, že Evropská unie není dostatečnou ochranou proti negativním dopadům globalizace, proti negativním změnám na trhu práce. Stagnace a pokles životní úrovně v řadě evropských zemí, to je jedna z vážných příčin toho, proč jsou dnes lidé vůči Evropské unii skeptičtí. Proto je také teď ten jediný a správný čas, kdy sociální demokracie v Evropě musí předložit jasnou alternativu. Důsledky Brexitu nebude možné překonat kosmetickými změnami nebo jenom lepším marketingem Evropské unie. Budoucnost Evropy je otevřená a my si můžeme vybrat. Můžeme lidem nabídnout změnu, lepší Evropu, která bude odpovídat na jejich obavy, dá jim garanci stability a taky růstu životní úrovně, anebo lidé dají svoji důvěru příslibu jiné změny, kterou se zaklínají ve svých kampaních populisté, nacionalisté nebo pravicoví extrémisté. Jsem přesvědčen o tom, že největší síla sociálně demokratických řešení spočívá v tom, že jsou realistická. Diskutovali jsme zde celou řadu naprosto reálných návrhů, jak zlepšit tvář dnešní Evropy. Máme, myslím, docela realistický plán, jak zajistit Evropu lepší, Evropskou unii, která bude skutečně blíž svým občanům. Osobně chci na tomto místě přivítat myšlenku dlouhodobějšího evropského investičního plánu, který přispěje k posílení hospodářského růstu v Evropě. Stejně tak chci podpořit to, abychom podrobně debatovali o evropském pilíři sociálních práv a stanovení důstojných minimálních mezd napříč Evropou. Byl bych rád, aby tyto nástroje přispěly k obnovení konvergence životní úrovně mezi chudšími a bohatšími státy Evropské unie, jak jsme diskutovali také včera v rámci panelu střední a východní Evropy. Tím, že se posílí konvergence, tím, že se zblíží mzdy lidí, tak přirozeně opadne tlak pracovní migrace na západní pracovní trhy. Jsem taky rád, že jsme přijali digitální deklaraci, kterou si jasně přihlašujeme k technologické modernizaci. Digitalizace je nástroj, z jehož pomocí můžeme modernizovat průmysl i veřejné služby a přispívat k lepšímu životu našich občanů. A myslím si, že digitalizace pro průmysl taky znamená další krok směrem ke snižování ekologické zátěže. Velmi mě zaujala také myšlenka společného evropského rámce pro postup v případě kolapsu podniků a pro případ masového propouštění. To jsou určitě rizika, kterým můžeme čelit v souvislosti s technologickými změnami nebo třeba i s digitalizací. Jsem zastáncem myšlenky, že technologická modernizace má probíhat řízeně a musí probíhat tak, aby za sebou nenechávala celé skupiny vyloučených lidí, kteří zůstanou na okraji. A také platí, a my si to musíme uvědomovat, že ne každému přinese digitalizace automaticky jenom benefity. Některá pracovní místa zaniknou a musíme udělat hodně proto, aby místo nich vznikly nové pracovní pozice, pozice s vyšší přidanou hodnotou. A musíme také myslet na to, co budou dělat ti, kteří budou propuštěni, co budou dělat lidé, kteří jsou zdravotně znevýhodněni
nebo lidé, kteří žijí v regionech, které jsou strukturálně znevýhodněné. Je také důležité, že jako sociální demokraté neopouštíme diskuzi o spravedlivém přerozdělování. Doufám, že budeme schopni prosadit konkrétní opatření v oblasti boje proti daňovým únikům nebo v oblasti odlivu kapitálu přes velké nadnárodní korporace. Vážené dámy, vážení pánové, rok 2017 bude ve znamení velkých politických soubojů v řadě našich států, včetně České republiky. Už v těchto dnech naši rakouští a italští kolegové takovéto zásadní souboje vedou a já jim chci popřát hodně štěstí. Máme před sebou důležité rozhodnutí v Itálii, máme před sebou důležité rozhodnutí v Rakousku a já doufám, že dopadnou obě tato rozhodnutí ve prospěch Evropy a ve prospěch evropské spolupráce. Brexit, do určité míry také vítězství Donalda Trumpa ve Spojených státech, znamenají ale vítr do plachet pro všechny, kteří chtějí vytěžit politické body z váhavého postoje k současnému směřování Evropské unie. Myslím také, že dnes nenajdeme mnoho evropských států, kde by politicky populisté neposilovali. A je dobré si uvědomit a říci jasně předem, co by znamenalo vítězství populistických a extrémních sil. Znamenalo by to také, že bychom se přiblížili demontáži a privatizaci toho, na čem pracovali generace sociálních demokratů společně s dalšími demokratickými stranami. A při takovém scénáři plně souhlasím, že nám musí na srdci ležet budoucnost a zejména dnešní mladá generace, která bohužel nebude vyrůstat do světa stability a jistot, ale do světa velké nejistoty. Velmi často také do světa chaosu, kde hrozí absence pravidel. My jsme tady představili zásadní iniciativu zaměřenou na mladé lidi. Chci jasně říci, že Česká republika patřila a patří ke státům, které tuto kampaň podporují. Jako sociální demokracie jsme nejvíce viditelnou politickou silou, která má program zaměřený přímo na mladé lidi. Klíčová jsou skutečně opatření zaměřená na podporu zaměstnanosti, na podporu boje proti chudobě u dětí a u mladých lidí. Dámy a pánové, chci vám poděkovat za čas strávený diskuzemi. Chci vám ještě jednou poděkovat za to, že jste přijeli do Prahy. Bylo mi potěšením vás hostit a velice se těším na naše další setkání. Držme si palce, já věřím, že v našem úsilí uspějeme.